Ahoj, vítám vás u dnešního food testu. Dneska tady máme speciálního hosta a to je Bětka. Filip. Děkuju. Ahoj, Bětko. Humory, haha. Čau. Jako pravidelný moderátor této show víš, že se tady jí. Jo. Takže proto jsem přišla právě. To zase není úplně pravda, Bětka nepřišla kvůli jídlu, ale protože byla na Novém Zélandu a přinesla jídlo, které by mělo být přímo jako vyrobené na Novém Zélandu a budeme ho ochutnávat. Na některé věci jsem fakt zvědavá. A je tady taky, aby nám tím provedla. Jo. Ona se celkem brání, co se týče jídla. To protože jako původní plán byl, že ti to nakoupím, takže jsem ti kupovala takový jako věci, takže jsem si říkala a je v tom s náma. Už takové tady vztahy byly u některých lidí. Jsi moje máma. Ne, byly tady od různých lidí, kteří jako kupovali prostě pro nás. Tak je vždycky pozveme. Každopádně Nový Zéland, jaký to tam je? Mají tam moře. Je to úplně naopak, je to stejný, ale přesně naopak jak u nás. Ne, hele, ale náhodou to teda bylo hustý, protože jsem jednou seděla a čuměla jsem na měsíc a ten měsíc byl jakože jeden den, prostě úplná píčevina, ale víte, jako měsíc, že když dorůstá a couvá, to je takový to, že je ve tvaru D anebo ve tvaru C a podle toho poznáte, jestli dorůstá nebo to, no a tam to měli přesně naopak. Což by měli mz. Ne, že když to bylo ve tvaru C, tak to dorůstalo a když to bylo ve tvaru D, tak to couvalo. A zkoumala si taky, jak odtýchají vlastně, jak odtýká voda? Říká se, že někdo dolová, takže bude doprava. No jo, to jsem se nepodívala. To jsem se nepodívala. Ten měsíc jako to byl takový moment, kde jsem si uvědomila jako ty vole, já jsem vlastně jako hlavou zhůru. A sakra. Ano. Ale já třeba nevím, jak nám tady ten měsíc jako, na kterou stranu já jsem za to ještě věc se povedla, to chci říct, jenom prostě obletěla zpráva velmi dobrá, která se stavuje k jídlu. Vy jste udělali s tvým kamarádem normálně největší sendvič. Jo. Já nevím. A to je zase něco, co vrším jim já jsem nevím o 9gigu, ale tohle to teda třeba vím. Největší sendvič, představuji si pod tím strašně moc divných věcí. Na Bětku by to sedělo, že? Hele, zemský sandwich, prostě je fakt strašná ptákovina. Kamarád tak prostě normálně udělal, dozvěděl se, že teda jedu na Zéland a řekl, že to je jako skvělá příležitost, jak udělat zemský sandwich. Takže napsal speciální aplikaci pro Android, a která přesně sledovala naše pozice jako s promítnutou pozicí toho druhého na druhé straně a odletěl do Portugalska s kusem toastu. A zatímco já jsem byla na Zélandu, tak jsme se v určitém místě v oba dva v 10, v mém případě 10 večer, v jeho případě 9 ráno, tak jsme se sešli a položili jsme toast každý na zem a tím jsme vlastně vytvořili sandwich. Což je tak super geek věc, že koho tohle může napadnout? No já jsem to fakt chtěla, já jsem to chtěla dát ještě na sociální sítě, ale vlastně jsem se k tomu nedostala. What the Takže? Ne, stálo to za to. Obzvlášť, když pak jako v 10 večer jsi v malý novozelandský vesnici, kde je dohromady asi 40 lidí a běháš tam se sendvičem a fotíš se, jak to pokládáš na zem. Co to je za idiot, ty dobrčí, co to tam dělá? Tak jako, já jsem si říkala, tak prostě ještě 5 minut díl a zavolají na nás policajty, to je jasný. Hele, a on kvůli tomu sendviči fakt letěl do Portugalska nebo tam jel na dovolenou? Fakt jel do Portugalska kvůli sendviči. Ale okay. Zároveň se to velmi užil a Portugalsko je hezký, že jo? A hezký vypraštěný kamarád. Promiň. Jídlo. Jo, Nový Zéland. Jo, já k tomu mám teda úvod. Úvod z něj. Hodně připravená. Takže to tě nikdo nežádal. Večer. Většinou dělám úvody já jako. Večer před zrcadlem jsem trénovala. Wow. Úvod zní, že vlastně jsme se ptali, jestli mají teda novozelanděni nějakou specialitu novozelandskou a bylo nám řečeno, že nemají. A vlastně jenom jako přijímají ty novozelandské, jako ty, jak tam jsou samý přistěhovalci, tak prostě přijímají ty věci, které tam přivážejí ty přistěhovalci. A jediný, co jsme se dozvěděli, tak je hokey pokey, že to je nějaká jejich novozelandská příchuť. A nevím, co to přesně. Čokolády.
Asi ne, jako ne. Nějaký karamel to má být. Jo. Tohle je jako, to je čokoláda s příchutí Hokey Pokey. To je ještě poslední věc, kde leží Nový Zéland? Překvapivě dost daleko. Kde na mapě se ukrývá? Hele, no, v podstatě si vem takhle ten globus a vem to skoro na tu druhou stranu a přesně tam je Nový Zéland. Ne, je Austrálie a ten Nový Zéland je pod tou Austrálií, což mě vlastně dost jako překvapuje, tak nějak a dost na mapách se na ní zapomíná. Mimochodem na Redditu je subreddit, který se věnuje mapám, kde vynechali Nový Zéland. Wow. Takový to je tak malý ostrůvek, to nebudeme řešit. Co se tam stalo za ten celý, za celou národ? No, natočil se jenom pár prstenů, že jo? Ono to totiž kazí takovej ten tvar, že jo, jakože když někde nakreslíš ty kontinenty, tak jsou takový jako hezký a pak když bys tam měl dělat ještě ten Nový Zéland, tak ti to prostě jako kompozičně ti to jako rozhází. Moc práce pro grafika. No a ty jsi říkala, že jste tam jedli hlavně fast foody a takhle, že tam je to asi nejčastější. No, my jsme tam jedli, ne jako fast foody, oni to dělali v restauracích, no, prostě jako všude burgery. Všude burgery a to bylo jako nejčastější. Tradiční mekáč. Mekáč jsme tam měli taky, ale jako úplně takový ty klasický burger, prostě vomaštěný s takovou tou hnusnou vomaštěnou houskou, tak to. Nice. A oni byli levný a Subway měli úplně všude. A jo, a pak Domino's pizza, ta byla úplně Subway a Domino's pizza, ty byly hnedka vedle sebe, to bylo takový jako a Mekáč, to bylo takový tria, prostě, který byly v každém jako větším městě, bylo vždycky jako tahle trojice a Domino's pizza jsme si teda dali jako pizzu od nich a byla úplně, fakt hnusná, byla super levná, ale byla fakt hnusná. A byla to taková ta pizza, která prostě jako se to přineseš domů a máš to úplně promaštěný ze spora i ze zhora, že jako myslím, to teče. U nás to bylo, nebylo Domino, ale u nás jeden často letěla tam Mondo pizza přeci. Ale bylo přesně tohleto, jakože prostě bylo to krásno, se nedalo říct. Přesně. No a ještě fakt chutnala, ta pizza chutnala jak taková jako lepší rozmražená pizza. Jako nebylo to dobrý, ne? S takovýma těma pár kouskama, fuj. No já myslím, že se můžeme vrhnout na jídlo. Už okay. Samostatné. Jo. A čím chceš začít, Vítko? Vítko, čím bys začala, kdybys dělala prostě, takový food kdybys test? Dělala food test. Na co máš chuť? No já bych začala tou lékořicí, protože ta bude nejhnusnější ze všeho. A to většinu necháváme na konec. Já jsi udělala proč, to jsi vzala proč, protože to jako... Protože to bylo... si myslím, že jo, protože to je ta z pomsty, to je z pomsty. Aha, tady začínáme z pomsty, pak nebo budeme oficiálně naštvaný a můžeme to... Zajist. Ona totiž, Bětka se dívala na nějaký náš food test, kde slyšela, že nesnášíme lékořici, takže máme výborné tři velké klacky lékořicové. Dobrý je, že... Ale je to výzva. No dobrý je, že musím říct... Zelandu, teda přímo, jako made in by mělo být. Made in New Zealand, je to tam. Musím říct, že Bětka mě hrozně překvapila a stále bude má kamarádka jenom z jednoho prostého důvodu. Nic to dneska tady je, neobsahuje durian. A v Novém Zélandě evidentně durian neroste, že jo? Durian. Ty bylo oblíbené jídlo. To nechceš, víš. Nedívej se na ty food testy, kde jsme se pokoušeli jíst durian. Odohaj. To je strašně velký město, to by jen. Strašně. Ale je to divný, víš, to divný. A jak to držíš, ježišmarja. Podívej, takhle má vypadat lékořice, jako ten mikrofon. Ježíš. Okej. Okay. Já ani nevím, jestli mám na to... Fialo, okamžitě. Promiň, nechci urazit novozélandskou Bětku. Ne, Bětka nemusí. Bětka jako jede úplně jako... Ta jede na... No ty krása. Okej. No jako říce. Hele, čekala jsem to horší, není to tak hrozný. Není tak hořká jako ta naše... Nemá takovou tu intenzivní chuť téhle kořice, je taková sladká palička. To jsou taky ty lékořice, že prodávají ty to jojo, že jo? Takový, tak jsou slepený. Jak jsou slepený ty barevný. Já jsem vždycky oblepovala ty barevný, ty jsou horší. A ten zbytek. Ale pravda, jsou horší. Novozélandská lékořice skutečně není tak špatná. Za mě pálec dolů. Za mě pálec dolů, mě to fakt nechutnalo. Jo. Ne, mě to jako asi bych si to nedávala jen tak jako pro radost, ale nebylo to takovej humus. Jak takže jsem to držel, asi za mě... 30 vteřin, jak můžeme... A ta lékařice, jako říct moc nevoní, tak voní jak magi. Magi? No. Bude tím, že jsem nikdy nejet samotný magi, tak nevím, ale... Ale fakt jsem to čekala, jako je to v pohodě. Je v pohodě, naprosto. To dojím, to je v pohodě, bude chutná. Takhle pod durianu snesu všechno, takže asi tak. To ještě nevíš. Bětka neví, co je durian. Já doufám, že to nezjistím. Tak. Dobře, tak jdeme na další. Bětko, další, pojď a ty já to jsem, ne, ať se ty vybere. Okay. Tak já vyberu. To je tady nějaké. New Zealand Manuka Honey Shortbread. Vlastně nějaké sušenky. Mm-hmm.
Jo, ten Hanuka, teda Manuka Hany, to je prostě nějaký jejich med a všude tam s ním obtěžovali, jako ve všech takových těch jako gift shopech a takhle. Tak bylo jako, že to je prostě nějaký super jejich... Jsou to klasické ty. Dobré sušenky. Sušenky. Aha, tyhle ty shortbread, oni mají teda i ve Skotsku. Ale oni mají gingerbread, ne? Tyhle jsi shortbread, ale my jsme totiž jedli, když jsme měli průjem a rozmaní ve Skotsku, tak to bylo jediné, co jsme byli schopni jíst. A ty skotský byly mnohem lepší, tyhle ty jsou takový jako, takový starý, nejsou pro Znáte máslový klapky? Tak to je v podstatě hodně podobné, ale ty klapky jsou víc máslové. Je tam víc příměs nějakého toho medu, nebo co to je? Dobrá, já to hrozně tvrdím. Takže jestli chcete, kupte si zase alternativa v Česku je to, že půjdete do krámu, koupíte klapky a polijete medem. Jsou větší teda. Máte to, můžete vyzkoušet. OK, tak já bych vzal tamhleto růžový, to grain ola, co to je? No, non-grain ola bar, je to nějaká tyčinka bez grainu. obilnin. A je tam... To je, nevím, nějaká prostě tyčinka, no. Nějaká energetická tyčinka. No, jsou tam hlavy, nějaký semínka a oříšky a pumpkin seeds a okej. Tak to otevřej. No my jsme tyhle různý energetický jako tyčinky, tak jsme jedli poměrně často. My jsme tak jako nosili sebou a kvalita byla dost různá. Některý byly dobrý a některý byly fakt hnusný, tak nevím, jaká je tato. Dobrá, co mají oříšky? Slepené. To je pravda. Jsou dobré, to je dobré. Mě chutná. Není to sladké. Mají Facebook, Twitter, Instagram. Co si co dáváš na Instagram? Jak mám, že je to fakt takový zdravý. I když oříšky jsou strašně tučné. A je to fakt normálně, když vezmeš... Tak to na koňovi, no, normálně. Tak teďka já. Dáme si tady nějaký juice, který prý hodně pil Michal. Jo, to byl prosím tě jeho nejoblíbenější vlastně. Very berry. Ten jako, my jsme tomu říkali, můžeš se mluvit prostě na tom kanálu? Jasné. Dobrý, říkali jsme tomu růžová sračka. Protože to je... Michal... Já jsem rád, že seš tu ve food testech, fakt strašně moc. Michal má strašně rád tyhle ty jako sladký, takový tyhle ty... Jo, šejky, nebo to. Co to je smutý? No, smut. Neznáte reklamu, jak je Horst Fuchs a dělá takový ty teleshoppingy, tak oni dělají teleshopping na nějaký jako... Jo, a říká tomu smoothie, takže my tomu s Michalem říkáme smoothie. Smoothie? Ale bože, je to blábě něco víc, povídej. Takže jsme jako úplný dva kreténi, že jo, prostě vždycky jako smoothie, no. A mě to ne, já to znám. Ty to znáš. To je hustý jako svině. A nemyslím jako hustý, jako hustý, ale pak je to hustý. Tak je to hustý. Přesní dávka. Jo. Jahodová. A v tomhle jsou jahody, co je boysenberry? Jo, to jsme zjišťovali. To je prosím tě, to je jako... Hajidovatá rostlina. Ne, malino ostružina. Jakože kříženec maliny a ostružiny. A blackberry, to je ostružina. Ostružina. Takže tak, ale to vyrobeno na Novém Zelandu. Všechny tyhle ty bobulky mimochodem můžete najít ve hře Stardew Valley, protože teď koncem to... Tohle je závislý. Farmář. A boysenberry tam mají taky, jo? To ne, ty ne, ty jediný. Ale můžeš je zmixovat ty dvě, že jo, udělat z toho tohle. Ty ale potřeba bych párátku normálně po tady non-grain ola. Pak donesem. Teď to zapij. Hele, to je přesně dávka. Je to kyselé, trošku je to kyselější, není to úplně moc sladké, a je to dobré. Hele, jako je to dobrý. Na tyhle ty sladký srágory, co má právě Michal rád, tak si myslím, že tato byla jedna z těch lepších, protože byla právě kyselá. Oni jsou většinou hrozně sladký a pak úplně pálí v krku, jak jsou sladký. A tato je taková docela dokysela, takže jako není to tak hrozný. Já musím přiznat, že já jako na smuty nejsem, já jsem na jednodruhové maximálně. A já nesnáším. No, já nesnáším třeba, když jsou prostě freše a jsou prostě z banánu,
kiwi a já nevím, paštiky. Prostě... Ty jsi smoothie rasistka, no jo, nemáš jo, ráda míchání. Já to nemám ještě jednotlivých druhů prostě. Já si vždycky dám jenom jednotlivé. Mně se líbí, že no stress smoothie, to je jako, že dávají v tom Tesku. No ale tam vždycky dávají jako bazalkovou špenát, podle mě nic takového do toho nepatří. Prdla, jestli tam dávají no stress, má jablko, pomeranč, jahodu a nějaký takhle to zamíchají a udělají z toho prostě tak no stress. Tak je takhle jako moc dohromady, jablko a jahoda. Nemám stres jako, jo. Já ho teda vlastně nemám vůbec, ale možná to bude tím. Uvidíme, až budeš dělat daně Fiolo, uvidíme. Daně, ale je právě dělo. Tohle nejsi tak vás ještě. Všechno v pohodě. Dobře, tak půjdem dál. Jo, no a musíte to dopít, protože to dneska končí to ta životnost. Tak, kdybych dala něco slaného. Jo, to je dobrý nápad. Máme tu hovězí maso, nelegálně dovezené, z Nového Zélandu. Což jste měla říkat, protože na někoho existuje důkaz. To je smutné. To je ne, Bitka donesla sušené, vezla sušené maso. Což se nesmí. Což se nesmí, což loni jsme taky vozili, že jo? Do komentářů mimochodem najděte ty, vy jste chytrý, najděte ty zákony, mě zajímá na základě, čeho se nesmí dovážet sušené maso. Pak to chci vědět. Jinak Canterbury to je nějaká jejich oblast, tam Canterbury beef. Oh. To krásně voní. To jo, to je dobrý. To voní je. To je to je? To je to já jsem si to nekoupila taky. A já chci vědět, co to je za příchuť jako vyloženě? No, možná koriandr a pepř. Jo, koriandr a pepř. OK, do toho jdu. Docela takový, jakože je toho dost, ne? Já cítím ten koriandr tam. Mně přijde, že ty český sušený masa jsou vždycky, tam jsou tři kousky toho masa, jo. Pak to stojí prostě 60 korun. To je dobrý? To skvělý. Je to takový docela... Je to jiné. Je to docela vlhký, není to tak vysušený, jak právě to v Česku nejde samé takové ty vysušené, třeba v Americe jsme taky kupovali. Tak to byly takové úplně, jakoučky byly hrozně dobré. A docela pořádný kusy. Fakt dobré. Je to toho dost. Takže pro pořádný maso sušený si musíte zajet do kousek na Nový Zéland. 100 gramů jako, se nezdá. No 100 gramů sušeného masa, to musí být prostě nějaký kilo masa, ne, v tom základu. A je tam upozornění na to, že to dobře chutná. A jo, jenže big taste. Baka, dobře to chutná. Jako za mě takhle. Je to trošku jiné sušené maso, než jsem jedla kdekoliv jinde, protože tam ten koriandr je tam hrozně cítit. A zároveň mi to chutná. Tady píšou, že když to nesníš do 3 dnů, tak to máš vyndat z toho pytlíku a dát to do něčeho jako otevřenýho. Ale to uschlo. Není to challenge, že to máš snít za 3 dny. Já bych to vzala jako challenge. Ne? A on to teď moc není problém, že jo? Ale sníš i za, jako kam během tohohle videa. Oni třeba vůbec neznají paštiky. My jsme si tam chtěli koupit paštiku jako... Majku, no, aby jsme to mohli vozit sebou prostě v kufru a bylo to schovaný a zavřený. Vůbec. Pak jsme to našli někde jako v oddělení takových těch jako luxusních jídel, tam měli francouzskou paštičku dovezenou prostě. Exotická jídla. Jaká paštika. Je vlastně na Novém Zelandu nějaké speciální zvíře, jako co se tam vyloženě připravuje jako na jídlo? Nevíš, nenarazila jsi tam na něco? Je to blízko Austrálie, jak určitě nějaký obrovský mravenci, nějaký obrovský pavouci, ne? Všechno se tě snaží zabít. No odula, že jo? Všechno se tě snaží. Odula, tam určitě budou obrovský pavouci. Hele, velký pavouci tam nejsou, ale mají tam ty ptáky a všichni jsou ohrožený, takže to jako rozhodně nejí. Takže když někoho sejmeš, tak seš fajn. No, ale mají tam jako přemnožený, oni jim tam z Austrálie dovezli nějaký, jmenuje se to posum a je to takový strašně vačice. Milý zvěřátko. No, ale ne taková ta americká vačice, ale tohle vypadá, fakt má takový maličkatej nosánek a přemnožilo se jim prostě, já nevím, za pár let na 80 milionů a vraždí jim tam jako ty jejich původní... Takové roztomilé. Ty původní ptáky a takhle. Vraždí roztomilé. Vraždí roztomilé, no, takže jako... Úplně všude tam byly přejetý tyhle ty roztomilí, protože podle mě normálně na schvál ty Novozelanděni prostě přejíždějí. A mají normálně jako, že když ho zabiješ, tak dostaneš jako odměnu
od státu, že ti stát prostě dá prachy za to, že jsi zabila tohle toho rozumí. Takový bounty hunting, ty krásu. A normálně byli jsme tam a říkali, že vlastně jako Nový Zéland je jedno z mála míst na světě, kde si můžeš koupit jako kožešinu, která je vlastně jako guilt free, protože prostě naopak děláš ekologickou věc, když si kupuješ jako kožichy z těch jako, ale byli, já jsem přemýšlela, měli tam takový jakože posum nipple warmer se to jmenovalo, takový bylo to takhle dvě kulatý chlupatý věci, jakože haha sranda, že si máš dát na prsa, tak jsem si říkala, že bych to ti to koupila. O, výborně, to bych nosila každý den samozřejmě, protože to tebe, že jo? Něco takového potřebuješ, jo? Warmer. Já jsem rozhodně pro. No, na natáčení. Na příští food test nebo tak. No, ale je škoda, pak jsem si říkala, že jako... Škoda, jako... Ale nevím, jestli... A koupila si to maso místo toho, že se ti vděční. Ne, že jenom nevím, jestli to žerou, jako toho posuma, asi ne. Ale tak nevím, asi žádný jiný zvíře nejí. Sorry, odbíjám od tématu. Ne, dobrá edukativní vložka, já jsem rozumě rád, že jsme teďkom poučený. Co to je z jiných obchodů, jak tabletky do záchodu? Jo, okay. Koupila jsem to tak, že jsme jeli nějakým, tam prostě ty města jsou jako poměrně daleko od sebe, konečně jsme přijeli do nějakého města, mi se strašně chtělo čůrat. Vyběhla jsem tam, myslela jsem, že tam budou mít záchody a neměli tam záchody, ale místo toho tam prodávali záchodové tablety, takže... krovky, předpokládám. Nějaký jejich domácí výroba úplně. Jsou měkké. To nejsou krovky. Já krovky totiž nemám ráda. Tohle je vysoké pěnové. Je to karamelové. A je to měkký. To jsou krovky. Nejsou krovky, jsou hnusné. Ne, je to ono. Je to podobné, karamelky. Ale krovky jsou takové tvrdší, mi přijde. Protože v Česku se zase dělají jinak, že jo? Takže v Česku taky nedělají, se dělá v Polsku, že jo? Aha, tak Polsku, že no. Kolik je nešelehané. Ale myslím si, že to bílý je jako normálně cukrová část, že to je jako cukr čistý a mezi karamelem. Já jsem to tak neskoumal, ale rozhodně to je dobrý. Co myslíš? Co myslíš, že je to bílý? Cukrová část, asi já. Tady ty obě jsou karamel. Ale a není to pak do kafe třeba, že nedává se to do kafe? Já, je to dobrý. Vůbec nevím, co jsou... Škoda tady tohle do kafe. Myslíš? Ale to teda z místního obchodu, jako s místníma výrobkami. No. Jo. Country shop. Nějaký, no. Otago. Central Otago. New Zealand. Je to fakt ze Zélandu. To jsem ani nerozporoval, jenom mě zajímalo to název Otago. Jo, no, to je nějaká jejich oblast tam na jižním ostrově. Už jsem přeslazená jak svině. Jo, a bude hůř. Jsme hůř, máme totiž tady fakt jenom sladké věci. Tady má takové roztomilé balení s japonskýma znakama. Takže nevím, jestli je to z Nového Zélandu. Je to jasný z Nový Zéland. Vevnitř taky máte. Je, to počkej, tady to někde bude... Multikulturní Nový Zéland, který se snaží přiblížit. Má to tady nějaké ouška, prostě balení cute, asi pro děti. To přesně Pětka ukázala. Tady Christchurch. Christchurch je... Christchurch, New Zealand. Jo? Tak je to... Ale jsou tam japonské znaky. Co tam? Jo, jako a oni, hlavně oni, to bylo v obchodě, to bylo, oni měli celý normálně cookie v obchod. To je prostě nějaký tenhle stejný... Cookie? Nějaký prostě... Tadhle se jako cookie značka, tady mají cookie bar, co nz. A tady web. A měli celý obchod a v tom obchodě bylo spousta Asiatů, takže zjevně je to nějaký, jako, že to možná dováží do Japonska, je to jako známý v Japonsku, nebo fakt nevím. A nebo ti Asiati, kteří tam byli, programují tajně nový cookie clicker právě pro ně. Většinou se právě najímají Asiati na programování těch aplikací. Tak prý it's cookie time. Ale to je hrozně obrovské, New East, takhle obrovské cookies. Tak samozřejmě to rozdělíš na tři části, ne? Tak jako jsme tady taky. Tak já vím. Jo, a ty sušenky teda mývaly, jako oni měli i menší velikosti. Nedělali jenom tuhle velkou. To je tahle jako s tím roztomilým balením, je taková velká. A ty mývaly, jak jsme chodili s Michalem po těch motelech, tak je docela mývaly jako pro hosty. Jo. Připravený. Což ukazovalo, že si byl s tom videu, že taky žere cookies vždycky na hotele. No to jo, to jo. A tak my jsme taky myslím viděli někdy tak. Cookies na hotele. Ale taková hlucha. Klasické cookie, ne? What? I feel it. Dobre, co? Curry? Ne, není to dobrý? Je vysušené.
Ale to nepoznám. Já nejsem Cookie Master. Mm, ty americký jsou takový jako vlhký a takový měkoučký a tak jako... Tohle jako není úplně tvrdá. Je taková jemně slaná jemně na konci, tak jako mám tam koutu. Ale jo, je dobrá. Mě celkem chutná. Je to cookie, no. Je to pak cookie. Není to Milka cookie. Který u mě vedou. Nejí vezla přes tou celou země koule, přes půl země koule. Kvůli tomu, aby jsem se zalíbil tady bědce, nebudu říkat, že to je prostě všechno skvělý. Hele, ale jíme to blbě, měli jsme se to ohřát a dát se k tomu studený mlíko. Fakt jo. Jo, tady to píšu. Warm cookies and cold milk. Proto to vysvětluje tu tvrdost. Takže se to ohřívá. Mám to jít ohřát? Jestli to hele, a v tom obchodě měli prý life-size model tady tohle z toho Cookie Monstera, měl mu člověk zmáčknout tamy buton a budou se ozývat veselý zvuky, no tak to jsem si vůbec nevšimla. Ty jsi nezmáčkla dost ne. Cookie příšery? Ach, ale jenom pro lidi, jak se tam mluví? Anglicky. Tak je to vyřešené. A maorsky často. Maorština je taky to... Ta maorština je taková jako... Oni mají, ježiš, jak oni to... nějaký... Ora, Žižkia Ora, nebo tak nějak se řekne jako dobrý den. To je ideální. No a mají to takový jako hodně, jako takový zkratkovitý, že jako hodně souhlásky, jako takový vata na B, tak to zní hrozně japonsky, ale, ne, ale spíš, prostě jako spíš ideální, takový jako co? Právě tyhle ty jako... Ok, jdem dál, jdeme tady na Donovan's Russian Four nebo Fuč? Takže ti, co utekli z Ruska na Nový Zéland, si tam založili pobočku a dělají Donovan's. Hele, Donovan's. Oni tam ty Donovan's měli jako spoustu různých jako jiných věcí. Aha, a... aha. Tak tohle, tohle vypadalo dobře. Je to prý tradiční. Tradiční? Jo. A je to napsáno ruský? No, ale je to tady jako, že je to srdce nového, že je to srdce... To má být ale čokoláda, ne? Nebo teda čokoládu. Krása. Co to jako je? To je hrozně velký. Je, no. Tak to je jiný. A voní to teda je karamel. To bude asi zase. A to je divný karamel. To je hodně divný karamel. Ale je to tak taková zvětšená... Mrze tam ty kostičky. A když to jako normálně jí, jako že si mají sednout a tohle sežerou. Protože ne, já když si... Ne, když někoho zavřít hubu. Já jsem si kousla. A kous... To je krovky, ne? No, nebudu držet hubu. Takové měkčí krovky bych řekl. Je to taky trošku nasolený, ne? Jako takovej ocas slaný. Jo, nemám. Ale tam milk, hlavně. Já jsem tam byla psaná tady, že jakože čokoládovny, že to dělají. To je pojď jako... Bože, to je tak strašně sladké. Vůbec to pojď jako čokoláda. Já bych si to nekoupila. A to moc dva. To je právě, že čokoláda. Čokoláda, tak jsem se jako čoklit. Právě je čokoláda. Já to nedojím, to je jako, že tady ten teďka. Je to fakt strašně sladký. Umí ho rád. Sladkost není problém. Co po velchy? Teďka nás čeká zase něco určitě ještě nejstrašného, sladkého. To je to, o čem mluvila Bětka, ten Hokey Pokey. Taky ten jejich příchuť. Která bude asi karamelová, to jsme tady dlouho neměli. Pamatuju si jednu hru od Apogee, ještě strašně strávenovala se Hokus Pokus. Kdykoliv jste řekli Hokey Pokey, tak já úplně vždycky mi tam vyskočila ta figurka, jak tam skáče. Prostě to malé je z Malajzie. Tohle je z Malajzie, jo, ježiš, sorry. Tak já jsem to vzala kvůli tomu, že to je to jejich Hokey Pokey. To je tak Hokey Pokey, oni ti řekli, že to je jejich příchuť. No. Takže... Hokey Pokey na, v Austrálii, USA a Mexiku. A tady je or Hokey Pokey. Aha. Že Hokey Pokey, Hokey Pokey je to United Kingdom, Hokey Pokey New Zealand. Tak takže touky hledáš na Novém Zélandu. Počkej, tak to je něco jiného. British Fold Dance, no tak to aha. Takže Hokey Pokey, ice cream z Nového Zélandu, vanilla ice cream a honeycomb toffee. No. No, takže zase nějaký karamelový karamel. Kousky. Ježíš, no, tam bych nemohla no. Žít, ty. To bych to měl jako úplně Jo. Já bych hrozně rád někdy udělal marcipánovej food test, já mám hrozně rád marcipán. Ty ho nenávidíš. Marcipán mám rád. Jo? Jo. Já vždycky si žeru z odor toho nedám ti. Já tě nechám, protože už ho máš ráda, ale tak to je já nechci. Tak chci. Musíš, jsi poprvní, sleduji, jestli to s ní nesekne. Tak mi dej to, zbytek.
To je čokoláda s křupinkama. Bože, potom nepřibyl asi 150 kilo. Taková tmik. Pak máme tu další hrozně hezky vypadající bombonky. Jo, co kiwi? Kiwi, protože kiwi pochází z Nového Zélandu. Je pták nebo to? A je kiwi pták a kiwi ovoce a všechno to je z Nového Zélandu. Hezky. Taste of New Zealand. Tenhle se jmenuje Remarkable Sweet Shop, to je nějaký obchod, který byl právě taky na jižním ostrově, úplně na jihu, kolem Queenstownu. A tam jsou právě hory, které se jmenují Remarkables a oni se jmenují proto jako Remarkable Sweet Shop. A byl tam celý, jako opravdu to byl sweet shop, že tam byly prostě, člověk tam vešel a prostě tam takový ten a la Harry Potter prostě. Jo. Wow. Tak a taky tam lítali různý potvory a tak zametali poštěta. Jo, to už je. Aha, bych tam strašně chtěl vidět, to není fér. Jela jsem kvůli pánu prstenu. já si vezmu to ze šlubkou, co tady dva varianty, ze šlubky a ze šlubkou. Ježiš, ať je to kyselý. Kyselý. Jo, jo. Ale je to dobrý. Co to Roxy? Ty mají, koupíme tady takové ty nasekané. A to centrum jako je kyselé, ale je to moc dobré. Kupovali jsme to právě v Arrowtown. Arrowtown. Což bylo to městečko, jak jsem vám včera vyprávila, že vypadalo jak z toho... Westernu. Jo. Přesně tak. Westernové bombony. Kdyby to někoho zajímalo, tak to je kiwi bombony, chutnají po kiwi. Fakt. Přijde to? Ne. Já cítím cukr. Já taky. Jste zblblí z těch ostatních věcí, co jste dneska měli. Ne, fakt tam je kiwi. Myslíš, že tam přímo je kiwi? Počkej. Cože, míchají tam kiwi, ne? Ne. Atrifical flower. No, to je ono. Ty koušeš bombony? Jsou dva typy lidí. Ti, co cucají, anebo ty, co kousají. No, já nejen nekoušu, protože zaprvé se bojím, že se o to ten zub zlomím. To za první. Za druhý, já vím, že zuby mi drží hodně, ale pak mě bolej, takže jako úplně, já tě nechápu, jak to zdává. Já bombony nekoušu teda. Já se přiznám, že jsem si to chtěla co nejčí zbavit teda. No, ale tak chtěla jsem to udělat nějak nepozorovaně. Ne, to takhle tvrdýho bombonu je. Budu stříhat ten zvuk a jemu. Mě třeba zajímá, jak si lidi, co kousají bombony, kousají i zmrzlinu. Protože já nesnáším lidi, co si koupí Magnum a teď ho prostě ukousnou. Ne, tak to nedělám. To je úplně... A jako já se snažím i nekousat bombony za normálních okolností. Normálně cucám fakt. Je to takový zvláštní test na vaše zubní krčky. Když kousneš do rozmrzliny a nebolí tě z toho zuby, tak máš zdravý zuby. Ve chvíli, kdy kousneš a bolí tě z toho chladu zuby, tak máš špatně zuby. Mě bolí jenom z té představy, že kousneš. No jo, už říká tata, já nevím, zkousala totálně bombon. OK. Jo, jinak kiwi, mám historku s kiwi ptákem, my jsme ho hrozně chtěli vidět. A pak jsme zjistili, že je noční, takže jako asi ta šance na toho vidět. A tam jsou kiwi, ptáci, jo? Jo, a je to takový jako nelétavý pták. Já vím, jak vypadá kiwi, no. A je prý hrozně blbej. Já si myslela, že je tak jako nějak takhle velký a ta svině je velká prostě asi takhle. Má takový ten jako... Má ten hrozně velký zobák a mimochodem, když čeká vajíčko, tak to vajíčko je potom asi takhle velký, takže je úplně vyplněná, prostě ta slepice je úplně vyplněná celým tím vajíčkem, že normálně musí přestat jíst, protože prostě nemá ani prostor na vnitřní orgány, všude má vajíčko. Já bych nechtěla vědět, jak to pak ze sebe dostává. Přesně jako sedí a nejde vajíčko. OK, a jdu dál. A... Když šli jsme do zoo se podívat teda na toho kiwi ptáka, oni nějaký mají noční, tak to teda bylo jako v takový té místnosti osvětlený červenýma žárovkama, aby jako se mysleli ty ptáci, že je noc. A nesměl se tam fotit. Já jsem říkala, zkusím to vyfotit prostě na dlouhou závěrku, to je v pohodě. A mám, ten foťák mi automaticky to vyfotil na 13 vteřin, což znamená, že mám jako fotku takovýho rozmazanýho rohu skla, který prostě žil takhle, jak jsem do těch 13 vteřin se snažila udržet rovně. A ten pták prostě za těch 13 vteřin žil, tak tam byl z toho asi 5 a pak odešel. Je tam takový stín. To mi pak musíš poslat, já chci vidět kiwiho, který není vidět. A kdyby aspoň to, pak jako... Bys mohla říct, že to je umělecká fotka, že? Takhle nemůžeš vůbec jít. No, je to hrozná fotka. Tak jdeme na záchodové tabletky. Fuj, ty budou hnusný. Ne, ty budou určitě strašně dobré, já se mě hrozně těším. Tohle, když jsem poprvé viděla, jsem říkala, je, podívej, velké lipo. A Fiola řekla, je, tabletky do záchodu, jsi si jistá, že se baví v správném obchodě? Já to mám od té doby, co jsem viděl film Madagaskar. Já nevím, jestli to znáte Madagaskar. Ano.
A tam ta žirafa, Melman. Melman, jo. Tak on tam přímo v tom New Yorkském zoo, prostě jak čekají na to metro, tak on najednou prostě vyleze z těch záchodů a vypláte. Jo, jo, jo. Vypadá jak takhle. A řekne, hele, mají tvojí mentolky. A já už jel do kole, že jo, protože pro mě jako... Pěla, mají to i mentolky? Ty krásu, a počkej, to jsem nečekal tohle. To je lékořicový. To je divný. Já to nedokážu popsat. Je to lékořice. Jo, já si taky myslím, že to je lékořice. Je to lékořice. To je fakt divný. Ale je to fakt jak záchodový. Jak řekl, to momentový. A to, fuck. Měli jste vidět, když jsem to řekl poprvý, tak Betka se na mě podívala takovým tím výrazem jenom. Počkej, vážně? Jože, pojďme. Fakt? Je to, to je možný, ale. Já jsem tomu nerozuměl. Ok, tak tohle jako nevím. To nejde okraje. Musíš pomočit, aby to zmizelo. Je to tabletka. Hej, ale divně to fakt smrdí. Lékořicová. Tak do toho olízne jako první. Jo, posíl. Když je pálit a začnou ti z toho pálit oči, tak je to... Ne. Ne, nepoužit. Proč? Je to... Je to... Já se na tohle díva nebudu. Já to nebudu kousat ani udělat. Je to trochu jak jsou kusla. Myslíš, raději. Lékořicové lipo. To jako, já nevím, to tam to jako ty lidi normálně jí, jakože si vezmou tady tohle a narvou si to za držky úplně. No to je druhý nástroj, jak někoho umlčet. A umlčet mají zuby. Jako proč to nedělají v malých, jo? Že malinké lipečka a takhle tohle. Prostě velké lipo, tak co film? To je to divný, že? Ale nevím, co se s tím dá udělat. A co s tím potom, ale to je? Myslím, že se píšíš film za mě snad na další hodinu. Jsi retard. Mí se na to, ty mogo. Je to hnusný. Bětko, promiň, je to hnusný. Nevím, jestli to hnusný, je to sladký. Divná příchuť a je to velký, to mi na tom vadí. Já vím, prostě. Co bychom si měli dát. Já, ano. Spravit. Děkuji. Jako hodně to tam přehání s medem a s karamelem. Jako upřímně, jako mě byste trochu ubrat, jo? Lékořice je podobný svinstvo jako durian, nikdo to nechce. Jsou tam tlustý, nevyrábějte to. Jsou tam tlustý lidi? Jsou, jo. Hlavně ty maorci jsou strašně tlustý. Jo. Oni to mají jako vysloveně, to není, to nemyslím nějak rasisticky, že oni to mají fakt nějak jako daný, že k tomu mají prostě větší sklony k té tloušťce a opravdu jsou jako super tlustý teda, některý. A obecně jako jsou tam hrozně tlustý a oni žerou teda strašně nezdravě, si myslím obecně, že jako když se tam člověk chce dát něco, tak když říkám, všude měli burgery, všude prostě ta Domino pizza a jako nepřišlo mi, že by jedli nějak super zdravě. Jako to jídlo, když jsme byli v Oaklandu, tak jsme si tam dávali dobrý jídla, ale byly hrozně drahý, jakože fakt, když si člověk chtěl dát něco dobrýho, tak prostě musel opravdu připlatit, no, v takový tí normální cenu. Super drahý, ovoce a zelenina byla úplně nesmyslně drahá. My jsme si tam chtěli koupit, jako právě už jsme toho měli plný zuby a říkali jsme si, že prostě fakt žereme jako hrozně hnusně, že si dáme aspoň, že si koupíme okurku hadovku. A ta okurka stála $5 a $1 je za 17 korun. Oh. Okurka prostě, ten úplně nejlacinější jako zelenina ze zelenin, který jsou. To je prostě $5, já to fakt nechápu. Hm. Já nevím, jestli to je tím, jako, jak oni tam, oni mají všude pastviny, oni skoro vůbec jako nemají zemědělskou půdu, kde by jako pěstovali, takže jestli z tohohle důvodu, že to asi dovážejí, tak je to drahý potom. Ale jako přišlo mi to šíleně drahý. Tak to bylo od nás pro dnešek vše. Děkuji, že jste se dívali. Jo, díky Bětce za super jídlo. Jo, jako, když mi Bětka nebo psala, já pro tebe něco mám a musím ti to dát, a tak jsem nečekala, že mi doveze jídlo. Jako, a já jsem fakt moc ráda, protože fakt jsem ráda. Tak. Děkuji. Máš zač. Takže se mějte pěkně a uvidíme se u příštího food testu a myslím, že tam budeme mít taky nějakého zajímavého hosta, třeba Bětku. Fakt? To není možný, protože tyhle ty věci se absolutně nepřetáčely. A nepřetáčený, jedeme naživo?
Ahoj. Ne, příští futest by měl být finský. A já si vezmu něco hezkýho na sebe. Lepšího. Já taky. Třeba oblek. Já si vezmu oblek. Příští futest by měl být finsko. Madejrský. Je to tak, že většina věcí je z Finska, ale dvě jsou z Madejry, protože to dovezla máma a nevěděla, co víc vzít, takže takhle. Takže jsem... Všechno je Finsko i Madejru přivezla máma? Nebo... Ano. Mějte se pěkně a zase u příště čus. A hrajte s námi. Tyhle ty klejmy. Hrajeme hry za vás.